U klubového mikrofonu máme golmana Mateje Tomka, jednoho ze strůjců dnešní výhry, velice důležité výhry proti Motoru České Budějovice. Matej, obrovská gratulace nejen týmu, ale i tobě konkrétně k výkonu a pověz, jak se z tvého pohledu zápas vyvíjel. Tak myslím si, že sme mali dobrý vstup do stretnutia, dali sme 2 góly v prvej tretine a aj keď na začiatku tej druhej sme trošku, myslím, že polavili a dali sme im zo pár príležitostí, tak potom sme sa dokázali ešte odraziť do toho zvyšku zápasu a poctivo to obrániť. Druhá třetina byla podle statistik z tvého pohledu nejnáročnější. Připsal jsi si nejvíc zákroků i v porovnání s tím, co naši kluci vyslali na druhou stranu. Je tam nějaký zákrok, který ti utkvěl v paměti? Myslím si, že ten nájazd na Roberta Lantošiho, je to šikovný hráč, poznáme sa zo slovenského nároďáku, takže to bolo taký zákrok, ktorý si zapamätám asi na nejakú dobu. A prozrať, udělal Robert to, co si očekával, nebo se tě snažil překvapit, protože tě taky zná z nároďáku? To nebudem prezradať. Ideální. Matej, my jsme se o tom krátce bavili, je to 4. domácí výhra v řadě, tvůj 3. tříbodový zápas v řadě. Jak se to poslouchá? Počúva sa to dobre, ale myslím si, že to nejaké nastavenie, ktoré ukazujeme v posledných zápasoch, nesmieme polaviť a to je ísť od zápasu k zápasu a čo sme vybojovali dneska a poprípade ešte teda posledné dni už musíme hodiť za nás a pokračovať týmto štýlom ďalej. Touhle odpovědí jsi mi trošičku nahrál na otázku. Chtěla jsem se zeptat, jak dobře se vám daří v kabině krotit euforie, protože přece jenom ještě není na místě. Tak Vojta Husinecký mal dobrú poznámku niektorých tých posledných zápasov, že je to hora, na ktorú stúpame a postupne si vytvárame tie nejaké výstupné tábory, takže stúpame ďalej. A moje další otázka bude mířit přímo na tebe. Ty jsi v průběhu reprezentační pauzy nebyl úplně zdravotně fit. Nebudeme prozrazovat, co je nám prozrať, jak se cítíš a jak rychle si se zpátky do toho zápasového tempa dostal. Tak cez tú pauzu som bol schopný využiť ten čas na to, aby som sa dal zdravotne do poriadku a prakticky už vlastne na jej konci som bol schopný trénovať s týmom, takže som nemal nejaký dlhodobý výpadok, našťastie to bola iba chvíľková záležitosť a teraz sa cítim dobre a chcem v tom pokračovať. Poslední otázka míří směrem k našim fanouškům a rozdělím ji na 2 části. První, co si říkal dneska vyprodanému zimáku, a je něco, co by si chtěl fanouškům popřát do nového roku? Určite to bolo cítiť a sme vďační za ich podporu. Myslím si, že sme si to dneska urobili pekné a takisto teda ešte raz poďakovať za ich podporu celkovo v sezóne a zaželať všetko dobré do nového roku. Matej, děkuji a ještě jednou obrovská gratulace. Ďakujem.